Tak vás tady všechny vítám, odpálíme to takhle hezky rovnou od začátku, že nebudeme na nic čekat, jdeme rovnou hrát. Tady nebude žádný stres. Ne. Ale máme to asi nadepsaný, ne? Trošku takový jako na dřeváka. Právě jsme zpátky ve hře, jdeme pokračovat, já to hlavně točím taky jenom, nebo vysílám z toho důvodu, že já sérii, nevím, tak nějak divně mě to uspokuje, jakože rovnou natáčím. No. Ten se lidi před chvílí právě probudil. Nezdá vás to asi zajímá, asi moc ne. Jdeme se kouknout na další úkoly. My jsme tady toho slepce, toho docela bych chtěl udělat, ale hele, my to máme jak. Tohle je ta část... Jo, tady. Tady nám chybí tohleto a tohleto. Bych nám mohla přefiltrovat tuhletu. Takhle. Máme úkol. Tohleto se... Nevím, kde se to plní. Zjistíte, komu šála patří. Zjistíte, komu patří šála. Okay. Už jsme silný, je to dobrý. Ale to rovnou i streamu a nejenom nahrávám. Koukám, že mám nějaký, a to vás nemusí asi úplně zajímat, nějaký divný tok. Nějak nám to divně teče. Tak, už víme, kde to je, nebo nevíme? Zvláštní? Zjistěte, komu šála patří. To je ten kněz, nebych si pamatoval sakra, kde oni byli. Byli někde u toho kostela. Tady žádný vyšetřování nemáme. Tady to máme hotový, tady to máme hotový. To je fajn. Budeme se léčit. Jo, dámy a pánové, jdeme se podívat na další část toho kolu. Víte to? Zrovna pustím, to vole, chci vysílat a ona tohle tady musí být nějaká svatba. Dobře, jdeme zpátky. Chci 4 metrů počkat. Kdyby někde tady měla být jedna tata. Ne, my vlastně až najdeme tu část toho... No, jak se to jmenovalo? Takra. Část toho svitku pro slepce, Braillovo písmo. Takže noviny v Braillově písmě. I feel someone's eyes upon my neck. Spí. Help me, please. Nevidím. You. What have you done? Vicar Larrabee, what happened? Demon. Hell scourge. Son of perdition. Vicar! Jonathan's no demon. He's just a soul. Returned from the dead. Like your Christ, Vicar. Mary, is it really you? Oh, it's me, all right. Precious brother.
What is Mother doing here? Jo, prdele. I'm gathering the family for a final reunion. All smiling, all dead. Thanks to the good Dr. Reed. Mary. Mother, say hello to your son. Hello, Jonathan. Mother, Dáte prdel. What do we have here, Mother? The prodigal son has lost his tongue. Our Jonathan always had the first and last word at dinner. The entertainer, the star of our show. I'm sorry. Let me explain. Shut up. It's my turn to do the talking. I have this nasty hole in my chest, Johnny. It needs to breathe. Of course. You can speak. My prayers went so long without an answer. My husband, killed in France. My child, carried away by the flu. My brother promising to return in his letters, then disappearing in thin air. I went from hospital to hospital. Cemetery to cemetery. Grave to grave. I've lifted every stone in London, searching for an end to the nightmare. And there you were, in front of me, on a dark pier. The hunger had taken me. The joy to have finally found you. I longed for your arms, a final happy ending to so much tragedy, to tell me all would be well again, as you did when we were children. It was this filthy dock where you greeted your sister. I dug a tunnel from my grave with my fingers and teeth. Mary. I thought I had murdered you. I tried to end myself. We've been through the same horror. We are a disease, Jonathan. A sickness that corrupts all it touches. All we kiss, and all we kill. Look at me. Admire your ilk. I'm so sorry. Apologies will not suffice. I demand reparation. I want a miracle. Are you a miracle worker, Dr. Reed? Nečekal jsem, že Segra bude naživu, teda asi. The family Reed, reunited and complete. Se tak jako, že divně po svém. Time to go, Mother. Say hello to my son for Mary, me. wait. I have made friends with vital knowledge. Vampires. We are not alone, Mary. With time, we can learn to live almost as we lived before. How long? What? How long will this masquerade continue? I've been watching you. All these nights in Whitechapel, pretending you're still a doctor. You believe you're just fighting a disease. But it's you, the disease. Jonathan, you! I'm a scientist. I'll find a solution. Let our mother go, please. You're always the one to sway me to reason, Jonathan. But before, your motivations were always pure. Now you're tainted. Let her go! She has no part to play in this. Very well. Have you heard our good doctor? Matka je taky jaká mimotová, není už zakousnutá? Go home and rest in peace. Yes, I'll go home. And Vyšel. Ona vlastně může ovládat tu mysl. It's so easy to make them obey or forget. Puppets for our pleasure. I've seen you have your fun. You are mad. So that's what I am, Doctor. Mad. I was beginning to wonder. I've been hearing these voices in my head. One in particular, that of my dead brother. This is the reason I must kill you. Not for your betrayal. Not for our poisonous kiss. Not even for the lies you tell yourself. Bude bojovat se svojí Segrou, možná. No. It's so that smooth and wicked voice will stop ringing in my ear. Velký cool. No, don't! Time to die, brother. And this time for good. Tak jdeme fightit. Abomination.
Jo, já můžu sát toho doktora. Ale my to zase uděláme takhle. Tu odběháme. No, už se nám tam někdo objevil. A? Dobrý. A to zkusím bez vysánky toho doktora. Tež. You're a monster. Kiss me again, brother. Give me your blood, priest. Final thoughts are just to die for. A se doplnila ta mrcha od toho doktora, tyvo. Abomination. What have you done? Kiss me again, sweet brother. Prdele. Because you spared Hampton, don't expect the same mercy from me. Jsem musel... Já jsem vůbec nečekal, že udělá něco takovýhle v tom fightu. Assassin! Vy zmizeli jinak co, no to si děláte prdel. You killed me, Isma. You've burned away Nurse Crane's mind. You're a monster. Come to me, Jonathan. Give me your blood, priest. You
Vampires are just to die for. What have you done? Abomination! Rest in peace, monster. Tak, Kinslayer! Kiss me again, sweet brother. You left me to rot in this grave. What have you done? Abomination! to je docela napínaný fight. Rest in peace. Because you spared Sean Hampton, don't expect the same mercy from me. Well, brother, it's time to bring this conversation to an end. Forever. You know I will not play this game. Calm now, Doctor. Like a rabid dog. Or think you're performing an autopsy. Don't be ridiculous. Jak zachráníme tu segru, určitě. I'll kill them all. The kind Dr. Swansea. The sweet little lass with hair of red. I am the harbinger, bringing your punishment. Mary. Don't you see? This is not me. Flesh that never ages. Bych taky nechtěl stárnout. Nightmare, no dream. Bring it to a close. Let me sleep. Oh, ježíš, to tam nacp. I will find a cure, Mary. Do země? I swear it. At last, I can forgive you. No já si ty vole proměnili, no. Ty jako bude hledat lék na mrtvou segru. No hledat, dokud byla to ještě jak mrká. Je mrká nebo nemrká? Okay. Neovládám to. Můžu nic dělat. Jo. Kurňa, kam jdem? Kdybych vycvičil z toho doktora, toho kněze, tak ona to
Tak ona se nedoplnila tam tolika toho zdraví, ale to je jedno, i tak jsme to udolali. Akorát tam ji jako neseš do hrobu, který je plný. Dobrý fight. Pěkný. Zvuk jde? Jo. Zvuk jde, plocha jde, krev. Když urovním titulky. Chřipka nebo epidemii, která zasáhla Londýn. Léčí se krvi skrze kousnutí. Teď se víc přeživší. Doktor Jonathan Dries, až jsem upír. To my už víme. Zran znovu do věku smrti a moru. Co kolem mě plánovali, já jsem, že naleznu zdroj téhle epidemie. Vidím, že nás čeká větší nebezpečí. Že odpovědi, které hledám, se skrývají v naší krvi. To bez jediného zvuku, mohlo to být to aspoň nějaká hudba k tomu. Doktor Reed, doufám, že si k vám tento dopis brzy najde cestu, neb s vámi potřebuji něco nejdříve hovořit. Ve West Endu nabrala situace rychlé obrátky, mám za to, že jsme teď všichni ve velkém nebezpečí. Prevenčtí strážci teď v Londýně rozpoutali velký lov, už pár nocí aktivně hledají ekony a zbíjí každého, na kterého narazí. Nedávno mě kontaktoval Lord Redgrave, to jsou názvy jména. Předseda klubu, okamžitě si s vámi přehovoří, prosím, navštívte sídlo a to v kteroukoliv noc vám podle libosti musíme to celé společně probrat. K tomu dopisu vám také přikládám oficiální propustku, které se dostanete skrze jakoukoliv barikádu nebo karanténní kontrolní stanoviště ve městě. Vaše přítelkyně Lady Ashburyová. Máme tu vodu. The flower's dying. Máme. It needs water. Někdy seženu nějakou vodu, tyjo, tak zaleju tu kytku. Mi dej tady 3,5 tisíce zkušeností skoro. Jsem. Ty můžeme jenom 2? Mě docela vyhovují ty slabý. Tak. Nic. Ale mám to. Se vylepšit a pak to. Co na tom s tím městem? Strádaj. Tady je to jak tak. Kdyby se oběhli a pak se ještě prospali. Hele, lék na bolest hlavy, to bychom měli mít. Lék na migrénu. Lék na bolest hlavy. Lék na bolest hlavy. Lék proti únavě. Ty myslím, že máme. Proti únavě. Nemáme lék na bolest hlavy. Recepty někde se. Pro všechny bolí hlava. Tak, vylepšíme.
Vylepším tohleto, tu speciálku. 2000. Yes. Vybírá 720, 600. No. Pomoc to ne to, ale aspoň něco. Pak potřebujeme ty drápy, ty jsou dobrý. Proč na to mám brát? Tak to taky ne teda, tak počkat. Tak zvýší početným způsobem kousnutím v boji. Zvýší vaše zdraví. 1000. 600. 600. Vylepšíme oboje tohleto. 600. Teď jsem pěkně na hraně. Good evening, Miss. Nemáme. I'll leave you, Mistress of the Dark. Ale ono se nám mění u těch vendorů, co prodávají. Good evening. Kouknem, co nám může nabídnout, jestli už tam má nějaký ty... má. Tohle potřebujeme. Dobrá část úchytu. My jsme potřebujeme... Co z toho je dostupný nový rozhovor Dr. Svens. Pane pokecát, doktore. Pane doktore. Zary. Ale jako já vím, že pro většinu lidí je zábavnější třeba to jako streamovat Fortnite nebo něco jiného, ale jako já to potřebuji dohrát a baví mě to, tak máte všichni spolu, bude to prostě takhle. Jonathan, old chap, how are you tonight? I've seen little of you of late. I was conducting research in my room, away from the nightly routines. Of course. Worry not, I understand. The situation has been testy around here. I won't deny it, but we still stand. What news do you bring? The news is not good, my friend. We try to keep the epidemic at bay, but street violence is escalating quickly. Vypadá o násilnost, tak násilí mě zajímá. More about the violence. Jeffrey McCallum seems to have sent his war dogs on a hunt. On a nightly basis, Pre-Wen patrols exterminate every skull and vampire they find. Have they come closer to the hospital? No. Many focus on fallen districts or abandoned buildings. But they're growing in numbers. They must be recruiting heavily. Intenzivně rekrutovat o epidemii. How bad is the epidemic? It is killing the infected patients faster. In less than 2 days now. The only blessing is that they are contagious for a shorter period. Dopisy od Lady Ashburové, pomoc West Endu. Have you any reliable friends in the West End who might assist me? Unfortunately, you will be alone. Except for our ravishing red-headed acquaintance, of course. Dobrá, prostě. What about the Brotherhood of St. Paul's Stole?
Where are they? There are only a few of us, and most others would not speak to you. I am the black sheep of our brotherly flock, you know. OK, jak je tady můj What of my úkol? commission here at Pembroke Hospital? Nothing to fear, Jonathan. Your position here is in no jeopardy. You remain one of us, and you are always most welcome. I have received an alarming letter from Lady Ashbury. She wants me to meet her at her house. I have been granted safe passage. Then you are twice fortunate. I have never been invited to the lady's mansion, and with the quarantine and controls, city access is nigh impossible. Is the quarantine serving any purpose? It is helping slow the propagation of the epidemic. But as long as we have no clue to its origin, its efficiency is limited. Why have you never entered the lady's house? You are one of her good friends, are you not? My dear Jonathan, you have no idea how reclusive the good lady normally is, nor in what great esteem she must hold you to let you into her domain. Nás holka oblíbila. Nás pustila domů. Thank you, Edgar. We shall speak again later. To je vždycky pozitivní. A přesně si využijeme ty události, které se nám tady tak jakože různě měnějí. Tady můžu jít k té dobytu, činku a výrobě, ukryt. Tam ta značka. No, protože my nemáme ty další. Najít všechny ty ohledně toho barelu a písma bylo docela fajn. Tady potom v přístavu máme, ježiš, tam byl ten fight s tím doktorem. Když se toho dělo docela dost. To vypadá s... Byly takhle úkoly nebo ne? Ne. To bylo nic. Mohl bych vyzkoušet tohleto, jít se tam podívat. Tam se nezíská nějaké zkušenosti, trošku to prohlídneme. Ty dopisy s tím brailovým písmem se musí válet někde na stole. No, doleva, pořád dozadu. Most. Já se teda snažím sbírat všechno, myslím si, že jsem nic jako nějak extra nevynechal. Tak buď je teprve ještě najdu ty dopisy, anebo jsem je prostě někde přehlíd. To se zvyšuje, koukám. Jak dneska jsme si chtěli opejkat tyhle buštíky. Zrovna vždycky, když se přiblíží krásně sobota. Venku musí na prdelku chladit. Hajzlu, mě. Fakt, já nevím, jestli tak máte jako lidi taky, ale vždycky se přiblíží prostě víkend, máte čas, že můžete jít na nějaký vejlet, nebo se někam podívat, tak se prostě skurví počasí. Já mám nakoupený buřty, já mám nakoupený tyhle všechno, jako co je s tím spojený. Dokonce jsem koupil dětská maliny. A ono jako nic, jo. Se ochladilo, začalo pršet. Budeme opejkat snad zítra. A zítra hlásí, že má být docela v pohodě.
Tady nic není. Ne, 100% jsem ty dopisy, ty vole, jako nepřehlíd. Já vždycky takhle probírám všechno. No a tady jsme už byli předtím i kvůli úkolu. No ne. V tom žádná, jdeme dál. Musíme vyřešit ten druhý úkol. Zjistíte, komu patří šála. Ne velmi jako dobrý úkol, jako zjišťovat, komu patří šála. Tohle. Kdyby mi to nebylo úplně uprdele, ne, jaká šála. Beru dobře už. A dropujeme teda furt stejný jako kovna. Ještě jeden. Tak dneska večer začíná v 10 hodin live event tohle Fortnite. By náhodou někdo. Jdem potom upírovi. Bych je nepotřeboval, teda upírovi, potom vakodlakovi tady. Mně vždycky padá docela slušný drop. Tak, co tentokrát? Tentokrát vůbec nic z něho nepadlo. Hej, to je tak, když něco jako řeknu. Stane přesně opak. Ten mě dobře nadřel. Ty vole, on mě zabil. No, jakože v nemocnici nepotřebuju, ježuši. Co to?
Jak by předtím mohli zabít, to nechápu. Rovně a doleva. Je ta šlapka, ta mě nezajímá, ale my můžeme tady pokecat počkat. To je která? Kristen Popová a Clayton Darby. Kde on byl? Tady, Clayton Darby, zjistili si jeho šála. První otázky. Je? Christina Popper claims she sells her body because she can't find any other work. Do you believe her? Of course I do. Her story is exactly what I want my readers to understand. We live in an intolerant and divided nation. Do you think things will ever change, Mr. Darby? I believe the situation can only improve. And now that women can vote, I'm convinced things will change. Zjišťujeme, komu patří There šála. are conditions in I always and you're not emptied coffin. A ještě... goodbye, Mr. Darby. Nepůjde to udělat takhle? Inventář. Setky. A hledám tu šálu. Ne, nevidím ani. Jsem slepej. Tady. Hněná šála, krásná teplá. Kdyby patřila ty šlapce, ale šlapka tyhle nebude nosit šálu. Good evening, Christina. Change your mind, Mr. Reed? Není to ta šála, kterou jste ztratila? Could this be the scarf you lost, Miss Popper? It is much more than a scarf to me. It is the only thing that connects me to my Ah, family yeah. and my country. Thank you so much. Ty vole, 50 šilinků jsme dostali. How are the When I... goodbye, Miss? R. Takže to byl další úkol, co jsme plnili. Ale máme to takhle, takhle a takhle a takhle. A tady nám chybí jenom tohleto. Tak. A jelikož ta čtvrtá část nám jsme nebyli, tak tady máme vše. Léčit nemůžeme, nemáme recept na rýmu. Nachlazení nebo na co to bylo a jdeme zjistit, co je tam na té... Vystýka do chvilku někde jinde, to lidi se tady pochybují jak duchové. Mi ukaž, co prodáváš, že si už máš nějaký... You never. Right then. Jo. Hele. Ježiši, ale my máme tak málo. Konečná část dobré rukojeti. Jo. Uštování. Půl. A teď maličká část dobré rukojeti. Budeme potřebovat 6. Tady. 25. Tady potřebujeme dobrá součást úchytu. Máme 1. Vole, 2 bychom tam koupili. Fancy bar. You never. Right then. Sure. Dobrá součást úchytu. Potřebujeme 2, takže já potřebuji něco prodat. Poboční. 25, za to moc není. Taky 25. No, schopný aspoň ten jeden.
Pojďte. Se k němu potom vrátíme, třeba někde něco tady vyděláme. Tam hledám, byli jsme tady nebo nebyli? It's locked. Vypadá, že to je vybraný, že jsme tady asi byli. Jo, otevřený dvířka, jo, tady jsme byli. Ale vlastně, když se objevíme na těch částech, které už jsou jakoby, že by měly být za náma, tady jsou malý levely, což je super, to cítím se hrozně silný. Tak, zaběhneme nahoru s tou sestrou. To bylo jako vydal, ne, úplně jenom otvírákem jedním. Slyším jí, tu doktorku. Co skřeky, paní? To vám povím, kde jste? Tady. Počkej. Zmizla čupka. Ale máme klíč od té truhlice. Ale jako nikdo z dobrýho tam nebylo. Lék na bolest hlavy, lék na nachlazení. No tady by mohl být někde recept. Analyzovat nebo nějak to prostě chci taky vyrábět. To je moc. Máme ho dvakrát. Ale vyrobit to asi nemůžeme. Škoda. Tak, tady máme... Najít to, musím najít někde nějakou tu moji dílnu. Nevím, co ty jsi zkoušel tady. Ale tady to byla taky událost. Jo, ty události je taky dobrý teda obcházet. Práce zkušeností, to bylo dobrý. A teď, kde máme ten... Normální lidi to dohrajou to vole za 10 hodin, jenom já se v té hře to vole tady tak jakože dělám tolika věcí, že...
Jako mám peněz. Inventář. Vylepšení. Někde. City. Good evening, Mr. Sure. Ježiš, je to na ulici, co budete dělat teď? What do you plan to do now that Nurse Crane is gone? I'm not sure. Strange men came to see me after Dorothea's death, with strange weapons and very odd stories. You believe them? Aren't you too old to hold a weapon or listen to scary stories? Yes, I am old and alone and will die soon, but if these stories are true, maybe I have found myself another cause. What kind of stories? Stories all Romanian children know. It was as if I was home again. Každé rumunské dítě, jasně, hrabě Drákula. Vampires. I know you fought for your country when it was occupied, Darius. Tell me more about it. I know my days are numbered, and I know I won't see my homeland again. But I fought for Romania all my life, and I will until my last breath. But Romania escaped the grasp of the Austro-Hungarian Empire. It's a free country again. It is not the country I fought for. My homeland is not appeased, Doctor. But I still see a dark future ahead for my people. Are you living on the streets, Mr. Petrescu? And why not? Those who believe they'll be safe behind walls are blind. Why are you so aggressive? I remember the night you came here and convinced me to open my door to you, sir. I'd like to punch you right on your chops. Oh. What about your house? My house is always open to any poor soul needing a roof. All my work here is lost now that Dorothea is gone, thanks to you. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camellia is an angel. She volunteered to give out our medical leaflets. My vlastně těma otázkama otevíráme ty vedlejší úkoly. To je jako dobrý systém, ale je to díky tomu právě dost vykucený. Who is she, really? Do you know where she's from? She's not from around here, that's all we know. Camellia is not even her Ale jak name. vytěna. It's her favorite flower. You say she has no close family. Well, there's that awful poet who constantly follows her around like a lost puppy. A good man for sure, but a very poor writer. Are you not worried for her safety? She is as brave as she is tough, and clever too. If only I had met her when I was younger. Are you in love with Camellia, Mr. Petrescu? Don't be stupid. If I had met her when I was younger, we could have won our revolution. Did you refuse to publish Richard Nethercott's previous works, Darius? Yes, his manuscript is as pompous as he is starched. Now there's a man who loves the sound of his own voice. You could have told him so. As a great writer recently said, politeness is the most acceptable hypocrisy. Tell me everything you know about Camellia. I do. Nechci to. Maybe you should consider the bigger picture. We may not have the same approach, but my priority is the safety of London's citizens. So you put an end to the operation. Did you put an end to Dorothea as well? You seem to have a lot on your chest, sir. What's wrong? I heard you are a famous surgeon.
Tell me, what did you do to Dorothea? She was so bright, so clever. Then you made her an empty shell. I didn't use drugs or medical trickery, Mr. Petrescu. All I did was talk to Nurse Crane. I promise you. But what happened to her then? After you left, she did not even recognize me. And then she got careless and sick, and I had to flee. Jo, my jsme vlastně zhypnotizovali tohle a vymazali jsme jí paměť. Tell me, who is she? You say... Well, To se nechce nějak odkliknout. Máme za sebou život v Londýně. How is it? There isn't just one way to help you. That's... Tak, je nemocný nebo není? Fko. Je zdravý, hele, dědula. Dědula dobrý. Čau. Tak, a my potřebujeme do toho úkrytu. Čekaj, kde tady je nachcípanej na tu? Lék na nachlazení. Tenhle ten lék na neurologii to nemáme. Neurologii nemáme. V únavě. My se koukneme, jestli máme léky. Mančo? A? Když jste zemřel manželovi, nikdy nezapomínám mého milovaného Matthewa. Jak se cítíte? Velmi dobře, určitě, to je moudrost, postoj, nezapomeňte vlastní bezpečnost. Staňte sama sebou. Osobní otázka máme za sebou, život v Londýně je tady krásně. Jak trávíte svůj čas? Velmi dobře. Proč v noci? Tak jak ti to jde vůbec? Hele, musím říct, že docela dobře mi jde. Hele, prvně jsem kousl svoji segru, udělal jsem z ní upíra. Pak jsem ji musel zabít, protože to neunesla. Takže tady jako docela, jako je to velmi, velmi ponuré, ale je to hodně ukecané. Fko, lék máme, takže tebe vylečím. Tady do úkrytu. To lezem. A tady už jsem taky asi byl. Na těch místech už jsem byl, tady není, no, tady nemám co sbírat. A se dostanu do toho mého úkrytu a podívám se, jestli můžu něco rozprodat. Co? Zv? Ahoj zlatíčko, ahoj zlatíčko, dobré ráno zlatíčko. Tak, tady to potřebujeme. Důl. Neznámý recept. Použijte během rozhovoru pro vyléčení nemocného. Já bych potřeboval tady na to právě recept najít. Bych je mohl vyrábět, ale nevím kde. Potom tady tu pistol můžu prodat. A... jo. Můžu prodat jenom to a tohle. Gizelina dýka. Vylepšovat nemůžeme, protože nemáme to. Cyklová. Měl dost věcí na rozebrání, že nemám. Z toho nějaký zmatený. Ty? No tady ty. Já nevím, já ta při dalším prodeji. Prsten, náhrdelník. Jo, no tak to zkusíme prodat, jestli to vezme.
Klíčku máme, toho máme. Zobrazit. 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 Tohle to je dopisů a všeho. Tak počkat, to odklikáme. Jo, tady jsme zjistili nějaké informace, on to nečte, já jsem myslel, že to automaticky, když to seberu, že to čte, takže já to musím, mě úplně nebaví teda, ale OK. Jeden, druhý, třetí. Jak to jde u vás? No tyjo, takhle rychle číst, to je fajn. Ale ještě chvilku, jo. Ještě chvilku a dostanu z toho epileptický záchvat. Tam poznám, že to mám přečtený. Abych pak příště nemusel zase odklikávat všechny, když objevím nějaký nový. Deník celý. Origami. Oh. These men, they're a company of professional vampire hunters. Tak jsme zjistili asi poměrně dost informací z těch dopisů. A jdeme tady za tím obchodníkem, prodáme co máme a musíme koupit... Ty nahoře... Co nechci... No než se člověk naučí to, tady to město. Já tady fakt jsem ty místa prošel všechny úplně suprově, jako, nebo suprově, jako že jsem to prohledal všechno. A nemám ty dopisy. No jinak tohle je už jedna z posledních her, co mi chybí do herní výzvy. Dohraju toho vampira, bude mi chybět jenom jedna jediná hra, bude hrát do herní výzvy a to je nějaký český titul, který vyšel aktuálně tenhle rok. Ale vy tam dopecejte a já chci obchodovat. Takže prvně co můžu prodat? Jenom tohle, ne, tady můžu takhle. Prodat. No vidíte, jak to skáče hezky. Myslím, že nebudu mít penízky na to vylepšování. A tady krásná květina. Zatím necháme. Recepty prodávat nebudu. Matroš taky ne. My potřebujeme prodat asi tuhletu. Jo. Většiná pistole. Tady prodám jednu kýzelinu díku. Od něj můžu koupit za 80 totok a 2 tyhle ty, super. Když to budeme schánět, tak jsme to nechali tady u toho vendora, jo? Tak mi to prosím vás všichni tisíce, vole, diváků, co mi koukáte, vole, tak to potom připomeňte, vole, že jsem to nechal tady u toho vendora. Ale přesně na nulu. Je dobrý. Tak. Teď tam zaběhneme znova.
Vylepšíme si zbraň, myslím si, že by mi to mělo stačit na to vylepšení. Zbraně... Vylepšit. Yes. Vylepšit hezky, fialová. Zvýšení poškození o 10%, taky dobrý. A zasáhnete-li zbraníci, udržíte 3 body ochromení. Yes. A tady to nemám. Už máme fialový. Doufám, že jo. Jo. Dvojka, trojka, no. Vylepšujeme se jak diví. Vyzkoušíme. Užva prdel bych zařval, ne? O jo, krásná práce, krásně s tím macháš. Když se přesuneme asi do přístavu, ještě nevím, kudy tam teda doběhneme. Ale jelikož tady jsou vlastně na výběr jenom jako fialový a pak ty raritní, no tak to už tady moc vylepšování zbraní nebudeme mít. Teď kudy tam doběhneme? Hele, já to asi vezmu k ní. Jo, vezmeme to k ní, ho. Ona bude chtít, aby jsme šli do toho West Endu, na ten já se vykašlu a přejdeme do toho přístavu a tady vybereme ty události, co se nám tady zatím mezi tím staly. Takže levá. Kudy? No, tentokrát nám je něco dál. I cannot enter. A tady potřebujeme, ne? No, jasně. My tam budeme muset jít. Kudy? Jo, tamhle tudy.
Ale co myslíte, mám jít prvně na tu hlavní linku, anebo jít udělat ty vedlejší? Já jsem ještě asi... to čím dál tím těžší, nebo... No, poráček. Někdo bouchá na ty dveře. Tady se pro nás dovali tu ségru vlastně tady. Už vím. You must prepare, child, for the earth is bleeding and the harvest is upon us. Stay away, whoever you are. This is no time for petty quarrels, my champion. Can you not hear? The famished queen has awoken. Všechny varianty jsou negativní. Ani jedno není třeba pozitivní. To jakože ty odej mi víc síly. To bys byl stíchal. Miss. Leave me! Return to the shadows and never come back! But the shadows are our home. And wherever you stand, my son, I stand beside you. I had to kill Mary. I have known your pain, child. Do not succumb to... Silence! I dismiss you, now! The land calls for a champion. All and everyone needs you. Silence! I'm tired of all these puppet shows. Tady. Já zaběhnu lesem, tady to vypadá nějaký docela dobrý fight. Já jako promáchnu, jo? Promáchnu už. Pojď pryč. Ten si pamatuju ten začátek, který se to hrá, vůbec jsem nevěděl, jak mám krev, ne, od nich. Jako, jasně, že to dělám jenom teď přes ten kůl, jo, jako já nic jiného nemám, ale... O něco. Ještě bývá. Taky vyrabovaný, to jsem tady taky už byl. No. Já se totiž vracím do toho přístavu. Nepůjdu teď ještě za tou... na ten quest, ale půjdeme... Půjdeme se podívat tady na ty místa. Můžu tady událost nějakou využít. A pak 2 události v tom přístavu. Tam vím 100%, že jedno je ten kněz, ale to bylo docela těžký. No, můžeme to zkusit. Nevypadá, že by se to mohli nějak přebrouzdat na druhou stranu. Most?
Uměj zatopit, teda jako, to vám povím. To si děláš prdel, ne? Vole, dejte mi pokoj. Ale dva takovýhle jako docela ne... Jste poznám psané bravým písmem masonové a to nemám ještě. Ježiš, tohle tam jich je. Máme je, to... Tam je kytky, jako získá matroš na výrobu jakoby těch lektvarů, to je sice fajn, ale úplně nepotřebuju. Když mě nasměrujte... Jo no, na toho kněze půjdem. To bude těžký, já vím, že to bude těžký. Já jsem taky už prohledal všechno. A jinde. Tak jo no. Jdeme na kněze a skončili jsme u mostu. Jo. Co tady bylo za událost? I have this thirst for blood. Wow. Hlava, no. Vypadám se teď jako velmi silný, ale... Už nevím, jestli to bylo ono. Jo, hele. Určitě, proč je? Proč udál za náma? Máme dost věcí nevybraných.
Ale já to zkusím ještě tak jít zpátky, hold, je to úplně ten začátek, ale možná, že tam někde bude ten lístek s tím brailovým písmem. Právě teprve bude dál, no. Nebo už jsme to někde prošvili. Tady truhla. Get them weapons ready! We found one! What's happening? Srdci. It's an engine! What's happening? Away with you! What's happening, MG? Lord, give us strength! Fuck, it's fast! Filthy murdering bastard! Pomáš. Radši. Na dobrou chuť. Jste to viděli, takovou buchtu se štáčkou, a já tady držím dietu, hubnu a běhám. Strašná dřená, vím. Step away. Burn it, boys! Jako lidi, já zatím vůbec nevím, kam jsem se to jako nějak jako vydal. Vymčena skrýš. Super. Okay. Můžeme. No. Ale buď jsem na to nepřišel, nebo jako nevím, jak funguje ten fast travel mezi těma klíšema. Bezpečné místo k odpočinku. Umístí značku, možná když jsme vevnitř, ale... tady něco taky je. It's locked. No.
Tady mě naháněli. Ale já mám taky tušu, že po tolika hodinách hraní teď zjistím, jak funguje fast travel tady, jo. Takzvané rychlé cestování. A když jsem v té skrýši, tak mapu. No, místě značku vycentrovat. Sem. Střít. Špehování, vlastní značka, úkol doplňují dál občan, místní vyšetřování, hlavní úkol, pozice hráče, no, ale cestovat rychleji nejde. Já to tady jdu ještě prozkoumat. Ale půjde to takhle a přes ty lodě na druhou stranu? Na to bude zamčený, nikam nás to nepustí, ale pustí. A tady jsem byl, to jsem našel ty květiny. Jo. Bylo by fajn tady najít nějaký ty části toho Braillova písma, ty květky. Už to po mě chce boj. Ježiši, proč jsem použil zrovna tohleto? A takovýho somráka. A pěkná blbost. Je to napínavý, teda pro mě aspoň. Oh. To je nějaký lovec. Vůbec netuším, kdo to je, ty krása. Vole. Ty vole. Jsi ale... Hráči. Jako na ten fight to tam jako vypadá dobře, ale problém je ten, že... Nějaký silnej.
Dobrá, takže víme tady, ty vole, on se musí všechno restnout, tohle. Pryč, odsáď. Zdrhám. Funguje to? Utečujem. Jo. Tak daleko můžeme běžet. Půjdu za mnou. Tam se mi docela blbě bojovalo, jako abych vám řekl pravdu, tak jako tam bylo na prd to... ten žláb, jako. Výhovorky. Jo, zase jenom jako vykecáváš, no, prostě to nešlo. This is despicable. I can't believe I'm doing this. It's Tady jsem locked. nebyl. Jo? Good evening, Mrs. Fishburne. May I come in, please? Of course. I'm not sure the epidemic is what worries people most these days. What can I... Do you have any... I heard... Goodbye, Miss... Nebyla nemocná. What can I... Goodbye, Miss Fishburne. Let's grow eyes in the back of It's that head, locked, sir. all right. Gentlemen are easy targets on these cards. The wet boots shouldn't be fighting each other. They've got bigger problems elsewhere. Ani neznám už. Já musím doplnit ty nechce. Teď můžeme zkusit jít zabít toho kněze.
Ještě ani nezačal. Jak by jí okodla. Teď on byl v který tý. Tohle na druhou stranu. Přesem. My jsme maximálně vylepšený na toho kněze, toho měli bychom ho tentokrát dát asi v pohodě. Máme trošku lepší to. Máme trošku lepší level, lepší zbraně. Jdem na něj. Tohle mi rošve, ale jak nic, to. Tentokrát to dopadlo dobře. Ještě zkušenost. Dobrá, ale máme klíč od čeho? Dali jsme klíč od něčeho. Rezavý klíč, z rezavý krví potřísený klíč, který patřil synu Hamptonovi, pravděpodobně používán k otevření truhly nebo kufru. Tady to malý klíč, který patřil Dysonu Dalenemu, se používá k otevření krabice nebo kufru. Jenom hledat. Někde, kde byla zamčená truhla. Hej, dolů. Dobrý masakr tady. Ale fakt dobrý. Bude tady ještě ty skalové, nebo ne? Nebo už to máme zamčené? To trust. Jak hledat jehlu v kupce sena, jako někde nějakou truhlu. To může být truhla úplně bůh ví kde.
tohle. Have you found the answers you were looking for, young Ekon? There is too much left unanswered. So many questions. Get to know us, spend time with us, and I may be willing to answer more questions. Thank you, old. Let me rest now. Ne, tak tady nic nemáme. Se vrátíme, ta trva bude někde tam u něj. Bude to tady v tom podzemí. Tady nevidíte, že už jsem ho rozsekal. A tím to ani nebudeme. Dáme jednu událost v tom přístavu, to by se taky mohli udělat, vylepšit se a pak jít na ten hlavní úkol. Ale jaký vůbec máte tam u vás počasí? Taky máte takové ponuré jako tady u nás? Déšť, no my vám to tam pošlem, to ze západu vám tam ten déšť brzo dojde. $150 šilingů. Rezavý klíč -1. Wow, tak tohle to bylo. To je krásně nádherný sumní prsten, tam byl dobrý loot jako. Výborný hodinky. A? Když to vezmeme doprava a dolů do toho přístavu. To bude stejně další fight nějaký. Ale je tady vendor. Tady. Už na tebe, neboj, hele, už běžím k tobě. Tady doprava. A nedostali jsme tady už taky jednu nakládačku. Takže to možná i jo. Jde nahoře. Jde k vám. Krása, ale to jsou nějaký 30, tyjo, nebo co to je za level?
Bak, nevadí. Umlátíme tě. No. Jsme se dostali, hej, další 2 vodíce, takže máme 7000. Co to je masakr? Vede? Jo, to je zpátky. A to my potřebujeme. Dobrý, jako zkušenosti to teď jsme nazbírali poměrně pěkný. Já teď zaběhnu tomu venderovi, co má, a aby jsme o to nepřišli, tak určitě vylepšit. Byli? A to vypadá, že tady jsme byli. Hele, obchodník. Good evening, young man. There's no need. Yeah. Show me what you have to. Aha. Ty máš docela věci, které úplně nepotřebuji. Co to je? Jednoduchý kovový nít, který lze použít v mechanismu střelné zbraně. No jasně, ale já střelné zbraně zrovna neto. Hrací skřínka. Malá hrací skřínka se složeným dopisem. Frakce upírů a skalů. Byli jsme cetky. Nebo mám ještě sílu i vůli, nebo snad měla co skrývat, nebo čeho se obávat, snad až na to, že zapomenu, co ti chci říct. Vždycky jsem věděla, že se z tebe stane někdo důležitý, někdo dobrý a milý. Věděla jsem to, když jsi byl dítě a raději si četl knihy, než hrál venku. Věděla jsem to, když jsem před cestou do školy pomáhal nosit zeleninu, po návratu ze školy na větu doma uklízel. Jsem na tebe pyšná, můj synu, není to proto, že jsem tvá matka, ale protože jsi svým ve svém životě víš rady. Omlouvám se, že se ze mě taková břímě, nikdy nezapomeň, protože tě moc miluji. Doufám, že nikdy nezapomeneš, jak jsi miloval mě. Nějaký dopis, zdravotnická poukázka. Zdravotnická poukázka. Jo, co jdeme pryč? Se vylepšit. Je to super, ne? Že může vylepšovat, akorát brzo ty čtvrti tady jako...
Dobrá součást rukojetí. Nemáme. Tady potřebujeme maličká část dobré rukojetí. Máme 3, hele, to brzo budeme moct ten kůl mít vylepšený. Fajn. Zbrát. Dobrá, jdeme se vylepšit. Já jsem říkal, že určitě využiju tohleto. No, teď bych mohl asi udělat, protože mám do zkušenosti najednou, tak vylepšovat ty hlavní věci, tak jo. Tak ty drápy, co to dělá? Naučili jste se zvládat sílu svých pařátů a na svou oběť tak udeříte ochromujícím způsobem. Těmi pařáty se do masa oběti zanoříte tak hluboko, že vždy zasažené získáte trochu krve. 280 zranění, 45 zranění. Ne, tohle to chci. Kdo? 1000. Byl by to hodně silný. Další zase příště. Nebude to nějak extra drahý na tu krev, ne? To aby vůbec jsem na to měl. Jak nám tu chcípají v tom městě? Ježiš, já se nebudu úplně dobrý doktor. No jasně, ale on se pomát. Ale já jsem ho možná mohl nechat, kdybych měl nějaký ten lék. Po smrti. Líci Paxtonová. Po smrti. OK, dobrá, tak jo. Tady nám to vyšcípalo. Tady máme nemocných, jak na... A jestli na to máme... Lék na bolest hlavy nemám. Lék proti únavě mám. Bolest hlavy nemám. Únavě mám. Únava. Na neuralgii. Na neuralgii myslím, že už mám, ne? Únavě, hlava, únava. Ženy ty vůči osoby zabily. Nějak tu hru dokončíme, jo. Máme proti té neuralgii. Nemám. Únava, chlazení, bolest hlavy. Oj, mi tady pomůže. Jdeme na hlavní úkol.
Mi připomíná ten přístav, kde jsme zabíjeli toho... Jo, ten větší fight první. Jo, to víš, jo. It's locked, all right. Jo. It's locked. Na to, že říkala, že budeme mít propustku snad všude, tak zatím nemůžu najít pořádně cestu. Ono. Jsem zase vůl. Jsi kdo? They want war. I'll show them war. Whatever this poor woman did, nobody deserves this kind of punishment. Vy nám už jenom potom odkrýt jednu část města. Tady brzo koukám. Je. Archante. Jo, otevřu to z téhle strany. Taky mi to nepůjde.
To bylo třeba. Jsou ještě nějaký dveře. Tak jdeme za tou hlavní zrzavou. Ale auto. Hej, hustě. Prvně za celou dobu je tady auto. Ty krás, to vypadá hodně dobře. Ještě jako schválně udělám jako červený, aby to tady úplně vyniklo, ne? Tam dole... Vidím, tak jdeme na návštěvu. So this is where she lives. What a splendid house. Dům je to pěkný, taky by se hodil takový baráček. Dr. Reed, welcome. How are you? As good as one can be, considering the circumstances. Yes. Death and affliction seem prevailing themes of late. Please, come in. We have much to discuss. I hope I haven't disturbed you. Evidentně asi Not at all. budou něco Actually, I was counting on you visiting me tonight. How strange, this painting. Beautiful, melancholic, yet with a haunting dignity. Indeed. A long time ago, a friend asked me to paint this for him, but I kept it in the end. I did not know you were a painter, my lady. There are many things you do not know about me, young Ekon. Please, call me Jonathan. Please excuse my behavior, Jonathan. I tend to tease my friends when uneasy. What is bothering you, my lady? Your letter was quite alarming. We will talk about this in a few minutes. For now, I would like you to tell me about yourself. How have you been since we last met, my friend? A, tak můj stvořitel musí být mocný. I came to the conclusion that my maker, whoever he might be, must be a powerful vampire. Certainly extremely old. How have you reached this conclusion? He is the only immortal I've seen appear in an ethereal form. His voice, his words seemed ancient. It was disturbing. I am afraid you are right. The simple fact that your blood made Mary such a strong Ekon proves that you must be of ancient lineage. I felt this power, radiating like an aura every time he appeared. Most ancestral vampires of England were killed by the Guard of Prewen half a century ago. I wonder who your maker could be. You have no idea who he could be? Some of the ancient ones fled England. Some may still be in hiding. All I know is you, my friend, are a pawn in some secret and obscure game of chess. To si taky myslím, že jsem takový jakože obětní beránek a něco se mnou zamýšlejí. Mary byla tím vraždícím upírem. My sister Mary, she was made a vampire in the same way I was. She was the one killing all those people everywhere I went. Vengeance is a powerful force for those betrayed. Made vampire through careless error. Victims by surprise. In the end, she implored me to put an end to her misery. But still, I felt I had taken her life twice. I am so sorry for my accidental cruelty. Had I known your dear Mary was still alive, I would never have sent you to pray for her soul in that church. There is no need to apologize, my lady. Your words have been most helpful in these difficult times. Thank you, my friend. If only we could have guided your poor sister through her terrible nightmare. I swear I did not intend that. If only I had known then how
vampires are created. That is the scientist speaking. In truth, most of us do not know how it really works. Personally, I make sure my prey will not return to haunt me. What do you mean? I am merciless, Jonathan. I only feed on the dying, and I make sure they are dead before leaving their remains. I think I should ask the questions, your ladyship. After all, it was you who invited me to settle this most urgent of matters. Fair enough, Jonathan. The situation is critical. We do not have the luxury for etiquette. Please do not misunderstand me. I would be delighted to discuss mundane matters and idle trivialities. If we survive the dark nights to come, we shall have all the time in the world to speak, you and I. For now, please follow me, Jonathan. I must say, your house is exquisite. One of the advantages of living forever is having the time to be selective with one's furnishings. I took the liberty of having tea served. You can still drink tea. Can't keep it down, but I do so enjoy the aroma. Let us toast to make-believe. And of course, to your health, Jonathan. And to yours, my lady. Dobré. Please, call me Elizabeth. So, my lady, why truly did you invite me here? I've been asked to deliver an official invitation to meet the Ascalon Club. Ježiši, to je zase vole výslechu. Můžu důvěřovat. Should I trust them? Of course not. Do not misunderstand me. They can be very useful, but I believe their long-term goals differ from yours. Should I lie to them? We all lie, Jonathan. It falls to you to choose your behavior. The most important rule is to show them due respect. Why meet them then? Because nothing truly important can be achieved in this city without their consent. They could be powerful allies in this current situation. Jak si najít další recepty? Tyhle, já už tu asi 3. díl hledám jenom recept. Why use you to contact me? Because they know we are close. The Ascalon Club has many spies. Their main occupation is gathering information and then deciding how to use it. Why not ask for your help? Since you are obviously a powerful and influential immortal yourself. You have to understand that I am invisible to the eyes of Ascalon, for I am a woman. That suits me well, as long as they leave me alone. Have they threatened you in any way? Not at all. Their message surprised me at first, but it is only logical, considering the critical situation in London. Who are they? Really? They are the embodiment of vampire law in Britain. Some say they influence the destiny of the Empire. Some believe they merely protect it. How many are they? Only a small number of powerful and deceitful immortals. All of them entangled in a sticky web of shadow cabinets, influencing trade. Will they fight the guard of Priwen? I doubt it. Fergal was Lord Redgrave's executioner forever and a day. By defeating that beast, you deprived them of a powerful weapon. They have done nothing but impede my investigations since I became known to them. Why would they want to see me now? I guess they now see you as Ascalon material. They must have found out what happened to your sister. Proof of the potent blood flowing through your veins. I'm not sure I can accept their invitation. I have seen their handiwork. How Fergal the Beast imposed the club's law. You have no choice, Jonathan. Even I would not openly defy Lord Redgrave, the chairman of the Ascalon Club. How powerful is his reach? The Ascalon Club may be the most influential secret society in England. Not all its members are immortals.
but they are all very powerful. They are not all immortals. How is that? The club is mainly comprised of political figures who seek the safety and expansion of the Empire. The most loyal are awarded immortality. Any familiar or famous names? As the richest, most relentless British tycoon, Aloysius Dawson is considered ideal Ascalon material and has been watched for years. What can you tell me about Lord Redgrave? Who is he? Lord Redgrave is the founder and chairman of the Ascalon Club. Most mortals know him as the Earl of Bristol. He is rich and extremely influential. How old is he? How long has he been a vampire? Lord Redgrave claims to be the progeny of William Marshall, the most valiant knight who ever lived. If that is true, he could be very old. Have you met him? Only on rare occasions, for he never goes outside the club. And women are not awarded membership, even immortals. If you are convinced I must meet him, I will heed your advice. Thank you, Jonathan. I understand your reluctance to brush shoulders with London's vampire elite. But we have no choice. Is the situation that critical? Yes. The Guard of Prewen has called for a second great hunt of our kind. And they will stop at nothing to eliminate us. What is a great hunt? The first great hunt was launched about 75 years ago. In just a few nights, the Guard of Prewen located and destroyed most of the old British vampires. How did you survive the first hunt? I fled, Jonathan. Like most vampires who survived that slaughter. And I secretly came back when I was sure they had lost my trail. Why start a second one? Prewen has always seen us immortals as a threat to mankind. My guess is they suspect one or more of us is the cause of the epidemic. Will the Guard of Prewen and the Ascalon Club fight each other? I doubt it. If Prewen really launched a great hunt, I think most of the Econs I know would flee the country to escape the bloodbath. Should we fight back? I will not be hunted down like an animal again. I admire your courage, Jonathan. But the best way to fight them is to put an end to the epidemic. This is the only way to clear the air. Jo no, měli byste se zbavit té epidemie. I think I saw them kill an Econ on the way to your house. They seem to have a list with names. To launch another great hunt, they must have collected intelligence on vampire identities and whereabouts. They are a resourceful lot. You should flee then. Leave London, the country even. I have seen the Guard in action. They are merciless. Your concern warms my heart, Jonathan. But fear not. If the situation gets too dangerous, I shall retreat to my secret Scottish manor. I could hide you in my luggage, if you wish. Thank you for the offer. I shall keep it in mind, but I have much to do here. There is a question I must ask you. Could Lord Redgrave be my maker? I doubt it. If Lord Redgrave had made you his progeny, he would not have seemed so surprised when you demonstrated the strength of your lineage. What is the plan? The plan is we both try to save this city, you and I. Go to Ascalon, accept their proposition, and use their influence to promote your agenda. How can I save London? The epidemic is the priority. You must find its origin and put an end to it. This is the best way to solve the crisis. What will you do? I still have contacts and old friends in this town. I shall make some inquiry.
Will I ever discover the identity of my maker? Maybe not, Jonathan. We know for sure you were made by a... You have no idea at all? Even if I had my suspicions, I would not dare give you a name so soon. All I can say is this. I will make inquiries and keep you informed. Please, Už si se forgive my ptali jednou. boldness, but I have to ask. Was it you? Did you make me? Oh, Jonathan. I know you shall always have a gnawing doubt about who made you an immortal. But I swear, I had nothing to do with Ty it. jednou ptali, jestli z tebe neudělala upíra chytráků, tak nevím proč to, musím najít odpovědi. One day soon, I will have to find the answer to this mystery. And I shall help you in your research, I promise. For now, you must go to the Ascalon Club and play their game. Will I see you again at the Pembroke Hospital? No, you will find me here if you need me. I shall conduct inquiries alone, and we can then share our discoveries. Hele, jako, ale upřímně to začíná jako srát, ty vole, ty keci jako jsou úplně jako enormní. When will we meet again? As soon as you meet Lord Redgrave, I suppose. Fear not, my dear. I shall only be a heart's beat away. Will you not visit Pembroke again? No, I must remain discreet and avoid attracting attention to Pembroke Hospital for the time being. But how will you sustain yourself? I shall not, Jonathan. Fear not. Teď tady kecáme s ní, pak půjdeme do nějakého klubu, tam budeme kecat zase s ostatníma upírama, pak objevíme další tu lokaci, tam budeme taky kecat. Ty krásy, je to jako ukecený až moc, jako až to není jako zábavný teda. I want to thank you for all your support and your help, my lady. Could you do me a last great favor and call me Elizabeth? I should be honored, my lady. Then it is settled. Finally, some good news in these dark hours. Thank you. I appreciate the advice. I had best prepare myself to meet this Lord Redgrave now. How thrilling to meet the Earl of Bristol in the flesh, so to speak. Something tells me you're not very keen on the man. Don't get me wrong. The gentlemen of the Ascalon Club are honorable, but their attitude and opinions are somewhat antiquated. I see. As long as they deny access to female applicants, I will leave them to their antediluvian considerations as to the natural order of things. Jonathan, promise me you'll be careful. Of course. But why the fear in your voice? Look at me, Jonathan. I am. I mean, really look at me, young Ekon. Že ona má srdce. We may be deceptive by nature, but this heart of mine has always told the truth. Elizabeth. Teda myslím, že upíři srdce nemá. But come back to me soon. Jakože nebuší. Odešli jsme do kecali. Nová vláda. So, 4. time to visit the Ascalon Club. Dost měl rozhovor, tak to je super, to jsme tady teda moc dlouho pryč nebyli. To by měly být aspoň ty expy navíc. Jdeme to vylutit, ty kráso, vykradu ti barák, holka. Kde začneme, nahoře nebo dole? Marve, kde začneme? Asi dole. Tu máš. Podní deník.
Já chci papír pro slepce. Nebo nějaký recept. Tady je něco. Možnost nového rozhovoru. Najti tady. Je to dřevěný, takhle to musí být super. Takový barák. Pro inspirativní lidé, jak budou v životě existuje temnota světla, vy jste všemi těmi světlem nejzářivějším brůnstou prostě 4. srpna. Drákula. It's locked. Myslím, že tady jako pomřou všichni. Jak mi tam psali, že mám být opatrný v prodávání některých předmětů a já jsem poprodával skoro všechno, tyhle. Škoda, no. Já se nám něco bude hodit. Ale vlastně mi to, víme, kde jsme to prodali, tak třeba tam bude tragická noc krve. Sběratelský předmět. Ještě ti vyberu tu skřínku, na kterou koukáš. Hello again, Jonathan. To what do I owe the pleasure of your visit? Sorry to disturb you again, but could you spare me a few minutes? Of course, my dear. Always a pleasure to speak with you. Concerning your investigation. Yes? Are you truly seeking to identify my maker? I cannot promise you anything, but yes. I am conducting some research of my own. Do you think we shall ever see better days? Or at least better nights? I know not, Jonathan. Will you tell me your story one day, Lady Ashbury? One of them, perhaps. I have had so many lives, Jonathan. Eternity may not be enough to relate them all. When all of this is over, the war and the epidemic, we could leave the city for a while. Travel around Europe, you and I. Traveling is always so complicated for us poor creatures of the night. But yes, I would be glad to travel the world with you, my dear. Víš, že jo, vem jí někam na východ slunce jí vem. Do you know if the epidemic has affected many people in the West End? I confess I've been more concerned by events in the East End. The wealthy have more efficient ways of dealing with infection. But this is no common epidemic. That is true. I must tell my daughter to stay at home for a few days. But the girl is stubborn and fiercely independent, much like her mother. Goodbye, Elizabeth. Jsem se tady sekl. Yes, John. Goodbye, Elizabeth. Dobrý. Dík. Žádný XP nebo co? To byl otazník, teda vykřičník. Super. Myslím, že dostanu, hele, tady taky něco nového. Doktora Svena. Hledáme pryč. V té čtvrtí jsme vlastně ještě pořádně nebyli. Beru zbytecený, hele, já to vezmu. Tomu doktorovi. Tam to asi pro dnešek ukončím. Kriste, pane, tak rychle můžu zamotat.
Ještě neviděl takový plagát. Most. Co, jak to jde, Alexi? Good evening, Doctor. Still trying to save lives? No. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody... Nechci. Že? Ty večeří? Ok, to ještě je 6, ale jo, jako normálně se nám dá těstoviny ořesy, to je jedno. Mám nějakou sváčku, ta asi nebude chtít. Tak, ale jelikož musíme ještě vyřešit tady trošku epidemie. Uběhneme ty doktory. Výstavu, tam je jenom jedna. Jo, to pooběhám. Tady do té části... To je, lék proti únavě nemám. Lék proti neuralgii nemám. A nejdou si brát ty léky. Lék na nachlazení. Tak jdem tady. Good evening. Good evening. Jako, jasně. Tam klikne vaše profesionální chování. According to the report I read, your unprofessional conduct put a patient in danger, Gwyneth. That's not true. I know when my patient's life is at risk, and I'm more competent than a lot of doctors that I know. Problem is, I'm a woman. I don't see what your gender has to do with your abilities, nurse. Yes, nurse. Because I'll never be a doctor, no matter what my skills. I could make a decision that could save a life, but oh no, that's unbecoming conduct. Není správné místo. I understand your frustration. During the war, I saw the skill and courage of the nurses on duty. But this is neither the time nor the place to start a revolution. To have the right to study shouldn't be determined by sex, skin, or wealth. That's all I'm saying. No to já souhlasím. Do you require I will be... Pořád lék nemám. Nurse, you won't be able to help people if you're sick. Take this, and do try to get some rest. I'll try, Dr. Reed. Thank... Ona byla. Goodbye, nurse. Ona tam byla, ne? Vlastně. My jsme měli ten lék. A tady byl ten doktor, někde tady běhá. Good evening, Dr. Tibbets. Doctor. Ona byla obviněna. Nurse Brannigan has been recently accused of neglecting her professional duties. Tell me what you really think about it. This kind of protest is nothing but elitist bullshit. I trust Nurse Brannigan with my life. She has what it takes to be a great doctor. Do you really think she could be the next Elizabeth Blackwell?
Believe me, Dr. Reed, a time will come when skill and skill alone will determine who can be a physician and who cannot. Jak měl bolet z hlavy, no, asi ti ho dám. Do you need any medical assistance? Yeah, I have no. I appreciate. Goodbye, Dr. Tippett. Teď tu máme tyhle ty. Tam byla nemocná ta... Tady ta, stůj! Good evening, Mr. A jaký ona chce? Tak na bolesti hlavy. Ale to by to asi nedám, protože to bych potřeboval taky někde jinde. Takže to by ne. Tak na bolest hlavy nedáme. Máme tu dalšího. To je ten Oswald. Tenhle na neurologii já nemám. Můžu to vyzkoušet, ale... Kde? To je... Dělejte. It's locked, all right. Kam jdete? There's nobody here. I'm supposed to be the paranoid one here, not you. Someone could see us and talk. I know. I can't help it. Sorry. Huh? Jak to mám udělat, sakra? Aby vyšli, ty vole. I cannot enter. No a vyzkouším, jestli to vrátím později. Je? Dává. Hey, Doc. Am I right? You're That not. a lucky. You. Do you agree? Fucking What can you tell me about your marriage. You mean No. you're lucky to... This.
Zvláštní, že to svítí, že to jako... Consider don't play. Mám? I'll leave you. By mohl zkusit dole, jestli se mi to... Mám sakra udělat to prošetření, počkat. Ačko. Se do nastavení. Běhování. To jo, ale... Hra. Nastavení kláves. Vytřit. Co to je? Použít. Otevřít dialog. Fascinovat. Zdravotní vyšetření, zdravotní detaily, fascinování. Fascinovat. Zdravotní detaily. No. Já nevím. Normálně upřímně nevím, jak to mám prošetřit. Jdu ven. Konečně. Já tohle potřebuji. Good evening. Evening. Are you no? Do you need? Don't get. Nemám. I will. Goodbye, Miss. Jak na neurologii by se hodil, ale bohužel ho nemám. Tak, zbývá nám tady, už máme aspoň 1000 zkušeností, to je fajn. Teď tu máme koho? Tyhle dva nic. Proti únavě, bolest hlavy. Vezmu. Good evening. Good evening. Do you need? Just. Goodbye. Je. Tam ještě ten jeden doktor. No. Tenhle ten, únava. Taky únava. I'm quite bit. Do you need? Then you are. I wish. Thank you for. Dobrý. Good evening, Dr. Reed. Neboj, vylečím tě, hochu. Do you need medical help? Don't take too many then. Goodbye, Mr. Jasně. Bude to nějaká truhla. It's locked, all right. Takže zamčený. Tak ryš. Takže... Bez hlavy. Jo. Výstavnic. A sem, počkat, léčit proti únavě, na to mám. Já na tu neurologii zasranou. Tak na nachlazení. To měli a... Dobrou chuť. Jo, jdeme pokecat s panem doktorem. Ne, každopádně zítra doufám, že bude dopoledne a přes oběd hezky, protože bych rád opejkal buřty. A dneska jsem nakoupil toho buřty. Ty byly, jako měli dvoje, nějaký jako VIP a nějaký jako, ne VIP. A
rozdíl ve velikosti byl asi jak dvojnásobný. Jsem zvědavý, jaký bude rozdíl v chuti, to. Ale tady, kde ho máme? Hello, Jonathan. Zdravím, Jonathane. Jaká je situace ve městě? Přinejmenším napjatá. Myslím si, že každá překážka ustoupí vašemu neunavnému odhodlání. Víš jo. Ale to je informací. O Lady Redgraveovi, nebo jedno, to můžete říct o Lordu. The legendary founder of the Ascalon Club. I'm afraid I cannot help you with that, Jonathan. To znáte? So you do know him. All the Brotherhood knows about him is highly confidential. He is dangerously intimate with the royal family and Britain's inner circles. To bojíte? Are you afraid of him? Is he that dangerous? No, but since most ancient vampires were killed or fled England during the Great Hunt of 1850, he may be the oldest British vampire. A myth in the flesh, so to speak. Takže mýtus o upírovi, že je nejstarší, jestli je to pravda, nevíme. Lady Ashbury nová umělkyně, no to jsme se dozvěděli, že tam malovala, ale k tomu takovou informaci vůbec potřebujeme. And rather a good one. Well, actually, yes. I attended an exhibition of her paintings before the war. Beautiful landscapes and stunning portraits. I wish I had purchased one. Perhaps we could go to her next exhibition, you and I. What a beautiful idea, Jonathan. Did you know she told me once she had been a model for famous painters? But she never told me which ones. What can you tell me about the Great Hunt? A sad story, my dear friend. Tragic. Tell me about the betrayal. The founders of the Guard of Priwen stole precious and unique documents and reports from the Brotherhood's library when they left. They used them to identify and locate their next targets. Jinak já to nečtu lidi z toho důvodu, že většina z vás umí anglicky, takže si to poslechnete. Why was it a tragedy? Not only did the Guard of Priwen hunt down and kill most ancient vampires of England, they also destroyed or confiscated their possessions. Priceless knowledge was lost in just a few nights. Ale jak mě posune ten rozhovor, vole, s tebou? Kam dál? Zase jako nic nedozvěděli, to byly úplně jako nepodstatné věci. No, každopádně uděláme to jednoduše. Tady půjdeme. Bych to potřeba analyzovat tohleto. Máme 5 takhle. Zatím nechám. Se trošku vylepším. The flower's dying. To bude všechno. Máme 1000. Za 1000 můžeme vylepšit co? Zdraví. No, fyzická zdatnost. Když je absolutně přikousnutí v boji. Jo, to jsme potřebovali. Koukneme se, kolik nám to zase vychcípá a pro dnešek to ukončíme. Všechno vylečeno. Já jsem udělal blbost, já jsem totiž koukal přes tu poslední já jsem tam neviděl tyhle ty. Jo, takhle. Na anémii, na únavu, ježiši, mi tady kolabuje půlka města. Nenachlazím. Tady je to docela dobrý, tady.
Nemá kdo být nemocný, když tam všichni umírají. Kritický stav. Teď jsem vůl. Jsem koukal úplně na něco jiného. Hele, tak necháme to na příště, uvidíme. Stav 4, stabilní, no, jak jsme to, já jsem totiž koukal tady na to. Koukat tady na to. No, takže další díl budeme pokračovat v tom, že budeme léčit jako závod. Nějaký tajné věci jsme ještě našli, tohle počítám, že bude v těch posledních zónách. Tak jo, hele. Dík. Čau.